Tak jako jedna z těch hlavních věcí je samozřejmě, že ten motor je vepředu a že to je přední pohon. To je, jako bych řekl, jako hlavní takový znak toho auta, ale jako samozřejmě další ty znaky byly to, že vlastně všecko bylo předělané, všecko se jako modernizovalo. My jsme se zaměřili na to, aby ta životnost toho auta byla aspoň nějakých 250 tisíc kilometrů. A taky jsme to auto potom na 250 tisíc kilometrů zkoušeli. Takže my jsme jako i klikových řídel, byl kalený, prostě zcela jiný pánve, nová vodní pumpa, nová olejová pumpa, píst prostě regulační, který při teplotách neměnil průměr, prostě třeba, já nevím, chromované zříky ventilů, prostě celá řada prostě stupru opatření, prostě aby všechno mělo teda tu životnost. No, jestli se pamatujete, jsem ještě mladý, že to nepamatujete, ale třeba na tisícovce, ještě MB, když jste dlouhou dobu nestartoval, tak jste neměl benzín v karburátoru. Já jsem jednou prostě seděl takhle na ženevském autosalonu, a tam přišel velvyslanec náš, a ten náš velvyslanec neměl Mercedesa. Ale přišla jeho paní a ta jeho paní říkala, no podívejte, já mám potíž s tímhletím startováním. Já jsem říkal, no to si z toho nic nedělejte, otevřte zadní kapotu, načerpejte ten benzín tou páčkou a pak nastartujete. A ona říkala, víte, ale to já nesmím, protože ve Švýcarsku já nesmím zvednout na ulici kapotu. Ta kapota se smí zvednout jenom v servisu, který má odlučovač olejů. A když to udělám, tak sousedi zatelefonují policii a udají mě. Taková je byla situace v tom Švýcarsku už ekologická tenkrát. Jo? Takže já jsem potom říkal, takovýhle čerpadlo mi nemůžem potřebovat. Takže jsem jel tenkrát za Ludvíkem Kalmou, což byl tenkrát ředitel motoru České Budějovice. Říkám Ludvíku, to čerpadlo je špatný, musíme udělat jako novou pumpu. Všecko jsem mu to vysvětlil a oni zkonstruovali novou pumpu motor České Budějovice a já jsem právě s tou pumpou se zeptal u těch pírburků. Říkám, já vždycky, když jsem seděl večer na večeři, tak vždycky jsem z těch lidí vytahoval rozumy. Říkám, kde vy zkoušíte benzinový čerpadlo? Říká, to my zkoušíme na Mont Ventoux. My jete, tam je horko a je tam kopec a jede se furt nahoru a furt nahoru a my prostě jedeme s tím autem až na vrchol toho kopce, tam vypneme, necháme to 10 minut stát a pak zkusíme nastartovat. A když to startuje, tak to znamená, že ten benzín se neodpařil a že ta pumpa je dobrá. Tak jsem říkal, tak a teď to zkoušíme na Mont Ventoux. Takhle jsme to udělali a vyvinuli jsme nový čerpadlo, teda motor České Budějovice vyvinul nový čerpadlo pro favorita, který bylo už dobrý. My jsme na tom měli asi 3 roky, ale v podstatě, když jste řekli ukončení vývoje, tak to znamenalo, že museli být dokončeny zkoušky všech prototypů, a že jste musel mít už těch 6 000 certifikátů. Já řeknu třeba, máte hlavu válcu. A na hlavu válcu já jsem na poslední chvíli zvrátil. Ten původně to mělo být tak, že ten motor měl být s tou původní hlavou, jako měla 100 nebo 120, to znamená litinová hlava válcu. Ta litinová hlava válcu by nemohla pracovat zaprvé pro bezolovnaté palivo, ale taky jsme věděli, že nesplníme ty limity, ty spotřeby s tou původní hlavou. A řekl kamarádům na ministerstvu, aby mi napsali dopis, jestli Škodovka je připravená na bezolovnaté palivo. Jakože to je, jako se dělá, dneska dělá. Jako ty chytrý prostě se vás zeptají, jako jak jste na tom. Prd vám pomůžou, ale zeptají se, že? Tak mi napsali, já jsem napsal, že ne, že nejsme připraveni a že to znamená, že vůbec budeme neexportovatelný a že jediná cesta, jak je to použít hliníkovou hlavu válců, kterou máme připravenou. A oni jako věděli, že to nemůžu stihnout,
jako tak zase mě chtěli jako dohnat, jenomže já jsem měl kamaráda v Ústavu pro výzkum motorových vozidel, inženýra Oldřicha Machalického, což byl bezvadný člověk. A říkám, Oldo, prosím tě, a ten byl jako v tom ústavu, já jsem říkal, zadej v Týnci, v Metazu Týnec, modely pro tu hliníkovou hlavu, jako prototyp. Takže on zadal ty modely, to trvalo 3/4 roku, ale to už jsme předtím všechno zadali. A když prostě mi tohle to napsali, tak řekli, no jo, ale já povím, já ale mám modelový zařízení. No teď klekli a teď museli, že no to nebyla žádná sranda, protože oni jako museli potom koupit na tu hliníkovou hlavu nový transfer. No a to bylo tenkrát, řeknu 150 milionů, kdyby to řekl dneska, tak je to 1,5 miliardy, že jo. A vidíte třeba jako nastavovací zrcátka, zevnitř nastavovací, ale my jsme, a ty zrcátka jsou ještě už udělaný tak, že jsou i odmrazovací, že vevnitř, jako když se dá prostě jako taková, ty řečátka jsou tak konstruovaný, že si i odmrazujou. No takový, na každém tom detailu bylo nějaké vylepšení. Pak tyhle ty zrcátka třeba od nás převzala Tatra 613.